Firma Cesk se přestěhovala od Nového roku na novou adresu na ulici Jarní v Brně, kde se nám povedlo zbudovat výrazně větší prodejnu, než jsme měli ve starém sídle na ulici Příkop, protože nám tato prodejna byla malá a protože naše pracoviště se rozprostírala na několika místech v Brně, tak se nám povedlo dosáhnout centralizace na jedno místo. Nabízíme našim zákazníkům zvětšené prodejní prostory, výrazně vyšší komfort a rychlost v rámci obsluhy. Nabízíme samozřejmě tím pádem i zrychlený servis. Máme větší kapacitu, jak dílenskou, tak skladovací, a všechno je pro nás, tak i pro naše zákazníky od Nového roku jednodušší a rychlejší. Naše nově zbudované školící středisko by nejen nám, ale i našim zákazníkům mělo nabídnout možnost školení, ať už pravidelného a individuálního, kde je vlastně možné, aby nás zákazník po předchozí dohodě navštívil a abychom se s ním věnovali přesně konkrétně danému tématu, které ho zajímá, ať už je to o zmrzlině, výrobě točené či kopečkové zmrzliny, tak například cukrářských a pekařských výrobcích. Nabízíme samozřejmě možnost školení v systému nebo v segmentu nápojů a dalších věcí, kterými se zabýváme. Školící středisko pro 70 návštěvníků je špičkově vybavené ať už technikou výrobní, na zmrzlinu, pro nápoje, pro pekařinu a cukrařinu, tak samozřejmě lze po dohodě se zákazníkem samozřejmě přichystat i jiný cyklus školení či seminářů. Dnešní seminář jsme pořádali společně s distributorem zmrzlinových směsí Pregel, firmou Prego. Společně jsme se zařadili pod školu, zmrzlinářskou školu značky Frigomat s označením GPS, Gelato Professional School.
a byla určená jak začátečníkům, tak zkušeným profesionálům v tomto oboru, kde jsme představili jak výrobní postupy, výroby zmrzliny teplou či studenou cestou, stroje na točenou zmrzlinu, přípravu surovin a jejich použití, skládání a rozkládání strojů, technická data o zařízeních, jejich použití a rozdíly, tak i u kopečkové zmrzliny, jejich technologií, postupy a celkové využití všech zařízení. Školení vlastně bylo nejenom formou přednášky, ale obsahovalo i možnost workshopu, kde každý z zákazníků, který měl zájem, měl možnost si vyzkoušet například výrobu zmrzliny, přípravu surovin, měl možnost se zdokonalit nebo odzkoušet si vlastně výrobu nanuků, dále zmrzlinových dortů a dezertů, právě třeba pro malé provozy, cukrárny a restaurace. Během té akce vlastně ten workshop byl určen pro širokou veřejnost, odbornou, pro maličké cukrárny, kde vlastně si mohli i ty zákazníci během té akce vyzkoušet tu práci, jak to jde rychle. Jednalo se o zákusky šlehačkové stylu Charlotta. Je to velice rychlý zákusek, vyrobený vlastně z několika málo komponentů. Jedná se o to, že k tomu potřebujeme základní surovinu, piškot, šlehačku, která se ochutí, jahoda, čokoláda, pistácie, voříšek. Škála je neomezená. Tak vlastně lehce zas ty zákusky tím poleju, jo.
Jsme velmi rádi za hojnou účast, kterou nás při těchto 2 dnech při školení naši zákazníci poctili. Samozřejmě v následujících měsících budeme v těchto kurzech pokračovat, ať už v rámci cyklu GPS, anebo i v pravidelných seminářích, které plánujeme pro tento rok, jak na jaro, tak během roku a možná s větší četností na podzim.